Ahoj, děláš něco jako já? Já vlastně nedělám nic, teď jdu dál na kole. Hledám svou ztracenou formu, protože co? Bude 22.8.2026. Bude Hero na Miladě, kde já se budu účastnit, teda pokusím se to přežít, jelikož 2 roky jsem vlastně nic nedělal. Ale to znamená, že se tam uvidíme, takže já jak budu na trati, tak vy budete na trati, všichni budeme v jeden moment na trati, což znamená jakoby hodně lidí na trati. Můžeme se pozdravit, pokecáme, poplácáme se po zadkách a jinak Miladatlon slibuje super závody pro děti, pro ty naše malý smráďata a samozřejmě i pro nás dospělé. Tam bude hodně taškařice. A já teda doufám, že se tam potkáme v plném počtu a nasazení, protože tam jí bíjí, že to bude hodně dobrý. Takže letos trakaře, -20, vemte si plavky, vidíme se na startu. Takže Juro, to dáme. Čau.